My v našom programe pokračujeme ďalej a bude to exkluzívna záležitosť. PML totiž na začiatok a na svojom štarte pripravuje pre fanúšikov bojových športov absolútne, povieme, že atraktívny Grand Prix projekt, v ktorom sa predstaví do 95 kg štvorica kvalitných fighterov. Tí si vyberali svoje miesta v semifinále. Na váhe sa losovalo a svoje prvé miesto získal Ivan Bartek, ktorý si vybral prvé semifinále. K nemu sa pridal borec, ktorý o chvíľu príde do modrej časti ringu. No a práve do modrej časti chcem pozvať borca, ktorý bude zastupovať Hanuman Gym Praha. Jeho meno je Adam Audi. Se nám otvírá hlavní karta, kterou začne zápas mezi Adamem Audim a Ivanem Bartkem v pyramidě do 95 kg, která se skládá ze 4 bojovníků. Tak už máme Adama na pódiu. Adam zápasí za Hanuman, jak říkal speaker, ale má svůj vlastní gym v Pardubicích, Pretorian Gym Pardubice, kde vychovává mladý, talentovaný bojovníky, takže nejen bojovník, ale také trenér. Adamovým súperom bude zástupca z Cerberus Gym Nové Mesto nad Váhom, ktorý predradil, že pred týmto zápasom sa prvýkrát dostal do Thajska, kde sa pripravoval. Do červenej časti ringu pozývam Ivana Barteka! Teď tam nastupuje slovenský borec Ivan Bartek z Cerberus Gymu, 32 let, 56 profi zápasů, takže obrovské zkušenosti. Zápasil pro zajímavost na akcích, jako je Simply the Best, V5, zápasil s mnoha hvězdama. No, minulý rok zápasili o titul americké organizace Lion Fight, takže kvalita je zaručená. Čaká nás prvé semifinále PML Grand Prix do 95 kg. Po mojej pravej strane v modrej časti klietky sa nachádza borec, ktorý prišiel zastúpiť Hanuman Gym Praha. Má 31 rokov, 195 cm, na konte 13 profi zápasov, 9 víťazstiev a 4 prehry na konte. Do ringu sa vracia po dlhšej prestávke a jeho meno je Adam Audi! Červená časť ringu patrí policajtovi, ktorý sa dostal od tohto zápasu s veľkou chuťou. Má 32 rokov, 190 cm, 56 profi zápasov, 36 víťazstiev, 17 prehier a 3 remízy na konte. To je skóre, ktoré vlastní Ivan Bartek! Rozhodcom prvého semifinále bude Igor Schmidt. Tak opět rituál Vajkru před začátkem Muay Thai zápasu. Jak už zmínil můj kolega, komentátor, tak
Ivan Bartek je policista a stejný povolání v České republice vykonává i Adam Audi, takže je to takový policejní zápas, ale oba dva jsou zkušení bojovníci a myslím si, že to v zápasu uvidíme. No, pro zajímavost, Ivan Bartek zápasil s jménama, jako je Petr Vondráček, který zápasil v japonský K1 s Danem Škvorem, který má smlouvu s Glory. Je tam Dževat Poturák, Vasil Ducár, David Vinč, takže Ivan Bartek obrovský zkušenosti a u Adama Audiho zase v rohu ikona českého Muay Thai Petr Macháček za Numanu, takže myslím si, že se máme na co těšit. My sme včera absolvovali aj tú váhovku a celé to vyberanie Grand Prix, ktoré tiež bolo, povieme, že také zaujímavé, pretože Borec, ktorý bol vylosovaný prvý, si volil, či bude v prvom alebo druhom semifinále, následne ten druhý si volil supera. A mne sa páči, že Adam Audi povedal v dokrútke PML, ktorú ste mohli vidieť ako fanúšikovia aj priamo na Octagon TV, že by chcel byť vo finále s Manem a podľa toho aj volil supera Ivana Barteka, aj keď treba povedať, že Bartek nie je vôbec jednoduchá cesta. Tak určitě Adam netaktizoval. Myslím si, že co se týče výsledků a zápasů, je Ivan nejzkušenější z té pyramidy a to prostě dává signál, že Adam, pokud chce vyhrát a být nejlepší, tak musí porazit všechny, tak proč neporazit zkušenostmi toho nejlepšího z té pyramidy. Neviem, či si spomínal, Adam Audi mal dlho problémy s chrbtom. Venoval sa im asi 2 roky a naskočiť do zápasu práve po problémoch s chrbtom nie je jednoduchá záležitosť. Chce to naozaj veľa, povedzme, že aj takého seba zaprenia. No, Adam je sportovec. Adam je, když dostal tu nabídku, tak moc na ní nepřemýšlel, mu se líbil i ten koncept toho celého projektu, toho PML, i tyhletý pyramidy. Já mám teda možnost občas Adama vidět, protože jezdí ke mně do gymu na sparingy, takže ho znám, jak pracuje, jaký má přístup k tomu sportu. Takže vzal to a určitě chce dokázat, že patří mezi absolutní špičku československé scény. Tak tady už začínají první tvrdý výměny. Samozřejmě v této váze to může být o jednom, o 2 úderů, který tam může přiletět a může být po zápase. Adam dobře tlačí, snaží se dostávat soupeře na lana, což samozřejmě dává i výhodu při tom útoku soupeře, že má kam si povolit. Takže tlačí soupeře na lana, soupeř vyjede proti němu, může si kam povolit. Tak, skvělej tým. Ano, perfektní zadní, připravená přední rukou, tvrdý zadní úder. Uvidíme po té pauze Adama Audiho, jak se popere s tím timingem a vůbec s tím zápasením, že když tam člověk díl nestojí, tak je to znát. Oproti tomu Ivan má mraky zkušeností, zápasil vlastně i v době covidu, zápasil celou dobu, jak v undergroundu, tak i zase jsem to zmiňoval na titulovém zápase Line Fightu, kde teda prohrál ve finále, ale zápasí a je rozjetej. Na Slovensku sa stretol aj so špičkami, ktorými sú Tomáš Možný či Martin Pacas. Bartek už dlho u nás je samozrejme pojmom v tejto váhovke. Určitě. Jsem si dělal poznámky k Ivanovi, tak zápas je opravdu s absolutní špičkou. Nejen československou, ale i ve světě vlastně velký jména. Tak. První kolo hodně vyrovnaný, takový oťukávání, prošlo tam pár čistých úderů z jedné i z druhé strany. Možná tam měl dominantnější čistý úder Ivan Bartek, mohlo by to u těch rozhodčích přiklonit bodový rozhodnutí na jeho stranu, ale zase Adam, lepší pohyb po ringu, větší tlak.
Ale kolo hodně vyrovnaný a hodně opatrný, nikdo nechce inkasovat. Ako si naznačil, tá jednoznačná dominancia na jednej či druhej strane určite vidno nebola. Budeme zvedaví aj na to, ako dopadne v zmysle bodov, ktoré rozdali rozhodcovia. To otevřené bodování je za mě absolutně skvělý počin této organizace. Že bojovníci vědí, jaký je bodový stav, můžou s tím pracovat. No, což je krásně vidět na těch světových turnajích IFMA. Tak, první kolo jde za Ivanem Bartkem. Možná, že tam hrály roli ty tvrdší údery, tvrdší boxerský údery, který natrefoval. Ivan se snaží v tom boji víc prosadit, tvrdý boxing. Za to Adam pracuje víc nohama, týpy, kolena se snaží zkracovat. Adam tlačí, ale chodí tam bez úderů, takže Ivan z kontru, ať už z přední ruky, ze zadní ruky zasahuje. Chtělo mi tam z pozice Adama Audyho větší aktivita, víc práce, ať už rukama, aby si mohl připravit ty svoje nohy a zavřít to tvrdým kopem. Pěkný strel, po kterým mohlo následovat koleno, velká škoda. Ivanovi vycházejí ty boxerské techniky, jednoduché věci, jeden úder, 1-2 a zasahuje toho Adama. A perfektní zachycení toho typu, klasická technika thajského boxu, zachycení puškiku, podkop. Tvrdý low kick od Ivana, který Adam určitě cítil. Ano, tady by mohla být cesta. Adam není špatný klinčář, umí klinčovat. Taky strávil nějaký čas v Thajsku v Kempej. Má víc thajský styl, ten klinč by mu měl víc sedět. Ale zase Adam, obrovsky silný, určitě fyzicky. V tomto druhom kole Adam Audy určite veľmi dobre pracuje. Přitlačil na pilu Adam a nebál bych se z pohledu thajského boxu mu to kolo dát. Tak, zase skvělý otlačení hlavy, chybělo tomu jenom koleno. Adam se snaží prosadit v tom klinči lokty, kolena. Dovolím si říct, že by tohle kolo mohlo jít na stranu Adama Audyho, i když tam inkasovat pár tvrdých úderů, ale bylo tam víc Muay Thai technik. Uvidíme. Rozhodně zápasu by prospělo, kdyby to po dvou kolech bylo 1-1 a bylo to otevřený před třetím kolem. No, mám taký pocit, že tam je očakávanie toho, že jeden aj druhý borec jednoducho nechce spraviť chybu a dáva si pozor na svoj útok. Za mňa v druhom kole Adam troška viac tlačil. Já bych se přiklonil na stranu Adama Audyho po tom druhém kole. Ale jak si říkal, nechce nikdo udělat chybu. V téhle váze může přijít jeden úder a je po zápase. Takže hlavně jsou oba dva borci maximálně zkušený, takže nechtějí tu chybu udělat a hlídej si to. No, dostávame sa pomaličky do tých zápasov, kde knockout je naozaj pravdepodobný, vysoko pravdepodobný. Tak, vidíme bodový stav po druhém kole. Tak a máme to 1-1 po dvou kolech.
Stejně jak v zápase předtím, teď uvidíme, kdo bude mít víc sil, víc fyzických sil, vydrží mu díl a dokáže si prosadit ten svůj styl. Adam nemůže čekat, aby ho Ivan zaměřil a trefil s tvrdým boxerským úderem. Ale Adam dáva do toho srdiečka troška viac, tlačí sa stále na Ivana, teraz tlakte, ale... Ano, ale zase tohle ten loket nebyl faul, bylo to, soupeř se otočil, v tajském boxu sám sebe znevýhodnil, samozřejmě pak už ten rozhodčí to musí přerušit, ale v taj boxu se tenhle ten úder i do toho zátilku v daný moment nebere jako faul. Adam udělal správně. Oba vyčerpaný, jedou na krev. Máme půlku kola, teď se rozhodne, komu vydrží víc sil a dá do toho závěru víc toho srdce zápasnického, i když asi ho mají oba, ale Adam dobře zkracuje, nenechává prostor Ivanovi. Ivan až moc zbytečně se tlačí na krátko, kde dává prostor Adamovi Audimu pracovat v tom klinči, kde je prostě evidentně lepší. Blíží se nám závěr, budeme mít půl minutky do konce. Zase klinč. A vypadá to, že oba opravdu si šáhnou na dno. Máme tady 30 sekund do konce. Adam se snaží posílat v klinči ještě z posledních sil kolena. A Ivan perfektně snažil se zaboxovat v tom závěru. Tak, máme tady konec hodně vyrovnaného zápasu. Ivan Bartek, lepší boxing. Adam Audi, lepší na krátko, klinči. Uvidíme, jak to viděli bodoví rozhodčí. Lehce bych se já za sebe přikláněl k Adamu Audimu. Ale závěr toho kola pravděpodobně Ivan Bartek natrefoval pár čistých úderů, bude to těžký pro rozhodčí. Obaja borci už čakajú na rozhodnutie rozhodcov a my ho už poznáme. 2-1 na body. Víťazí a do finále sa dostáva borec a bude ním Ivan Bartek. Adam Audi taktiež predviedol fantastickú show. Ivan, poprosím ťa v rýchlosti ešte pár slov. Teraz, keď sa pozdravíš, poď ku mne. No, ťažký zápas za tebou. Ako hodnotíš teraz bezprostredne? Ťažký zápas. Ťažký zápas. Nechám ťa troška ešte sa vydýchať. Ja spomeniem, ako som už spomínal, že si absolvoval tú prípravu v Thajsku. Cítil si ten rozdiel, alebo to berieš len ako takú dovolenku, kde si zatrénoval? Jasné, že som bol trénovať, ale kopec vecí som sa tam nových naučil. Bolo to úžasný zážitok a úžasne to prispelo do mojej tréningovej prípravy. A čo sa týka môjho supera, dlho mal pauzu
ale podal, myslím si, že výborný výkon a bol to ťažký zápas. Ďakujem. Bol to náročný zápas. Ja by som chcel predradiť, že Ivana Barteka uvidíme vo finálovom dueli, ktorý sa bude konať pravdepodobne na najbližšom PML. Želá si jedného z dvojice, ktorá nás čaká, Attila Serian a Melvin Mane viac? Ja, je mi to jedno. Nech vyhrá lepší a stretneme sa vo finále. Je to tam finalista PML Grand Prix do 95 kg, Ivan Bartek.